Ahoj, byť se hlásí Dr. Z, s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 3 a z našeho Let's Play za Prince Démonů. A my jsme teďka v říši Slanečka, jak já tomuhle bohu říkám. A uvidíme, jestli se dostaneme do dalších kruhů. Já nevím, já bych nejradši ty bláho s některým, já to možná někdy zahraju v nějaký jiný kampani. Protože ten bůh Slaneš, tady Slaneček, on jak procházíte, tak vám dává všemožný dary. A ty dary jsou zajímavý. V jednom momentě vám dá 60 000 peněz a fakt jako super předměty. A mě láká to normálně i vzít jako. Možná jestli by takticky, teda za předpokladu, že můžete vzít odměnu a pak se třeba příští v momentě, kdy se ta, kdy se ty portály znovu objeví, tak a můžete vstoupit znovu do té říše a vzít si tu duši, pak jako dobít to, že jo, normálně jak to máte dobít, tak by bylo zajímavý možná jako na první pokus vstoupit do té říše Slanešovi a vzít si tu odměnu, boostnout tak svůj pokrok a pak to opakovat. Nevím. Měli by to být ogři, tady jsou ogři, tak doufám, že se s těma nesetkáme. Ten pohyb tady je docela omezený, protože veškerý pohyb spotřebujete tím průchodem. Tak, my jsme prošli, teď tady je armáda Slanešova. 16 jednotek regimentů tam, teď já nevím, jestli to je způsobený tím, že to je první ten kruh, anebo jestli to je tím, že jsme tam v prvním tom zjevení těch portálů. Protože když jsem hrál za ogry, tak ty regimenty byly plný. No a ten šmejd se tady objevuje dál, no tak to bude zajímavý. To já nevím, jak se tady ubráníme. Tři kola, no tak to snad zkusíme. Fjord ledových draků je docela daleko, ten by mohl být, to je poklad? To je taky poklad, to jsou poklady, tyjo, to musím sebrat pak někdy. Pohřebiště drakarů a zátoka čepelí by teoreticky se mohly ubránit. No, tohle nevím, tohle možná. I když já furt neznám úplně přesnou tu sílu těch jednotek, takže těžko říct. Ale oltář karmínový žně se pravděpodobně neubrání, když tohle jsou silní pěšáci, ale to jsou čtyři pěšáci, čtyři střelci proti ty orly, ty mě dostanou, no. OK. No uvidíme, no zkusíme. Tady máme našeho agenta, který tady, on může dělat co? Útok na sídlo, hrdinu a armádu. Tu armádu bychom mohli zkusit. Víte, co je zajímavé, co jsem si všiml? Ale nevím, jestli to je, jak nemám tolik nahráno. Elfové, ať už teda lesní, vznešení nebo temní, ve svých armádách vždy měli mnoho hrdinů. Měli šlechtice a třeba dva a klidně i čtyři, ale většinou tak dva, tři hrdiny. Rozhodně tam měli aspoň jedno, vždycky v každý. Měli aspoň jedno a pak měli třeba, dost často měli dva a tři a tak dále. Prostě měli hodně hrdinů, víc než třeba jiný armády, jiný národy, jiný frakce. Ve trojce, ve Warhammeru, já jsem nepotkal vznešenýho elfa s hrdinama. Teda vznešenýho, lesního elfa s hrdinama. A nepotkal jsem žádný jiný armády s hrdinama. Norska nemá. Tam neměli. Skaveni neměli. Oh, tady máme agenta. Viditas, vévodkyně chlípnosti. Počkej, to jsou... Jo, to jsou jako naši, jakože to jsou tady, já myslím, jestli jsou ty vyplozenci tady. Já můžu s ním zkusit zavřít ten druhý portál, tady tenhle mi možná bude vadit, to nevím, uvidíme. Ok, dáváme další kole, já zatím tady počkám. Chceme si nechat 1500. Uvidíme, co tyhle elfové, ty mě štvou, ty oni tam na mě půjdou, zatímco já jsem v říši Slaneše. To je dost blbý. A, stáhli se, ok, ok, dobrá, to mi vyhovuje. Kataj taky vstoupila.
Dobrá, zkusíme jít sem a zabít tohle. Ten portál, vy ho můžete zavřít. A ta armáda, kterou máte v té říši, chaosu, tak jak vyhraje tu poslední bitvu, nebo když vezme tu odměnu, tak se vrátí na místo, odkud se teleportovala. Tak, a to jsou přesně tohle. Kruh chtivosti, to vám každý průchodem tady do dalšího kruhu budou nabízet odměny. V tomto kruhu leží nepředstavitelné hromady zlatá pokladů, ohromné bohatství je tu na dosah. Tvá pokladnice v rovině smrtelného bytí se naplnila k prasknutí. Pomysli na vojska, která by se za to dala zhromáždit, a budovy, které by bylo možné postavit. Stačí jen přijmout dary temného prince. No, vzhledem k tomu, že v jednom z dalších kruhů vám nabízne 60 tisíc, tak tohle je nic. Já jsem si říkal, jak jsem hrál za ty ogry, za toho sádel nějaká zlatozuba, že on by to vzal. Jako kdybychom to roleplayovali, tak on by to vzal. Těch 60 tisíc, to by neodolal pokušení. Ogr, který chce zlato. Rozhodně by neodolal pokušení. Tak, tady je další armáda. 13 regimentová. OK. Možná je to fakt, možná se to odvíjí od kolikátej ten portál, kolikátej to zjevení těch portálů už to je. Protože opravdu tam byly 20 členy armády. Co je zajímavé taky je, že ten chaos, ty říše chaosu, kam se teleportujete, jsou vlastně jako na té mapě, jakože tady kousek dál, jako na sever. Jsem si říkal, že oni to udělají jako mimo, jako jinou dimenzi, jo, že se načte nová mapa třeba, nebo jo, že to bude kompletně nová mapa, ale opravdu jo. Získáváme tu negativní vlastnost. Čím díl jste v té říši chaosu, tím víc negativních vlastností získáváte. Jo, že můžeme takhle přejet a jsme tady. Jsme doma. Taký zvláštní. Jo, ten se tady furt tady zevluje, tak já doufám, že na mě nezaútočí. Když se stáhl ten Nurgling až tam. Otázka, jestli já chci zavřít ten portál. Teď jako proč je to pro mě špatný, že tady portál? Oni šíří nákazu. Nákaza je špatná pro lidi, třeba poslíky a ogry a tak dále. Pro mě ta nákaza je dobrá, protože způsobuje růst a bude tady způsobovat ještě větší nákazy. Pro mě je to dobrý, já to nechám, ten portál. To je vlastně výhoda. Asi. Jestli to chápu dobře. No nic, tak jdeme dál. Tady už nás čeká armáda jedna, ale tady ne, tak my půjdeme sem, tahle armáda, já se budu snažit vyhnout co nejvíce armádám. Vezmeme si pochodovej, asi postavení pochodový. Vodo, já bych tam došel asi i v tom, i v normálním, ale pro jistotu dáme pochodový. Kde je ten ogr? Ten ogr už tady není, nebo ho nevidím spíš jenom? Ne, ten odešel. Aha. On to vzal tu první odměnu, ne? On vzal těch 15 tisíc a čau. A je to možný, jako proč ne asi, že jo? I když já bych počkal na ty další, tam jsou pak větší odměny. OK. U těch ogrů, mně se moc nechce hrát na ty duše, na tom streamu. Mě baví prostě mít to ogří království a vytvářet si, dělat nájezdy na ty další, tam ty na Kataj a třeba Kislev a tak dále, když se k ním dostaneme, že jo, a vytvořit obrovský království ogrů v těch horách a mít tábory všude kolem, na úpatí hor a tak dále, jo, to by mě bavilo. Můžeme tady dělat nájezd, ale nic z toho mít nebudeme. Ale nevím, jestli chci dělat tyhle si duše, ono já už jsem stejně u ogrů. Mám jednu duši a oni už mají dvě, budou mít možná tři už, tak. Tak, tady mi to nabídne už 20 tisíc plus kruh obžerství, což je na 15 kol o 200% zvýší doplňování jednotek na spojeneckém, neutrálním, ale i nepřátelském území. A růst 200% ve všech provinciích, to je masakr. Ale pozor, to není všechno, tam jsou ještě lepší věci. Je teda zajímavý, že jsou ty věci furt stejný. Tady můžeme jít. Snad přijdeme. Tady je armáda, která nás nedosáhne na štěstí. Ty armády se skládají většinou z těch takových těch jakoby trošku, já nevím, jestli
řekněme, základnějších jednotek, ale nejsou vytrénovaný, možná třeba až na vyšších obtížnostech. Ale čím jdete níž, tak jsou početnější asi a lepší. Kde je ten elf? Tady asi. OK. Wow, tady se pěkně šíří chaos. Tady je slaneš úplně. Ono, v trojce je novinka, vlastně tím, jak se šíří nákaza, tak se mění ta země jako taková. Takže tady je Nurgle, jo? Tady vidíte ty řeky, ty boláky, ten hnis a slis, jak tady veze, tak tady je nákaza Nurgla 44, tady je zase slaneš, tady bude taky víc, 49, no. Tady byl cínč. Tady bude cínč. Ano, 29, tady taky, tady je typický nějaký pán proměny, že jo? Zajímavé. Zabijeme tohohle šmejda. Hezké. Šance na úspěch se dále modifikuje o 6%. Hezký, spravedlivý zabiják. Tůgo, jsi dobrý. Dáme ti útok na jednotky, bych mu dal asi. Nebo šířit vládnutí. To by bylo dobrý pro něj teďka, protože nám tady klesá, jak tady není princ. Tak to trošku upravíme. Tak, tady se nám zvedla o něco posádka. Zatím budeme... Oh, a armáda se nám tady vyrojila. Oh no, hnisovar. To se stane, no. Já nevím, kolika ty bylo kolo, sakryš. Oni začnou oblíhat sídla. Já můžu teda se sídlem zautočit. To oblíhání sídel je na prd. Protože vám okamžitě zraňují ty jednotky. Takže když vám oblíhají sídlo, tak chcete s tím sídlem mít okamžitě do protiútoku. Nebo co nejrychleji do protiútoku. Což můžete. Hnilobné hejno. Je fajn, že můžete zaútočit se samotným sídlem. Ano, už je to tady. Jsou tam další? Ano, Nurglovi mírotvůrci tam, morotvůrci. A cínčovi věžci vstoupili ke Slanešovi, okej. Okay. Tak, oni mi oblíhají sídlo, oni mají co? Ježišmarja, oni mají ty nositele nákazy. Já nevím vůbec, jak jsou silný. 25 zbroj, to není nic moc. Obrana zblízka 32 to jde. Čelní útok je hodně slabý. Útok 1, magický útoky, hnus. Ale mají solidní sílu zbraně, to je dobrá, no. A jsou jejich spousta, 100. Bych typoval, že těch Nurglingů bude víc, jich je málo, mi přijde strašně. My tady co máme za obranu? Jo, a hnedka trpíme přirozený ztráty v důsledku obléhání, takže my budeme muset co nejrychleji zautočit. My máme 3 krvelačný a 6 chaosů válečníků a jedny psy, které jsou úplně k ničemu. No, to bude zajímavý. Počkejte, tak vezmeme. Zajdeme si prve tady. Dojdeme tam. Ty vole, já tam nedojdu. Tenhle mě dojde? Nedojde. Ten nešel vůbec za mnou. Zajímavý. Vás nenahánějí ty armády moc. Takže my půjdeme sem. Ty věžci chaosu jsou, vidím je? Kde jsou ty cínčovi? Nevidím je. Jo, tady jsou. Ah. Přišli stejným portálem jako já. Tkadlec osudu. Už má epický zbraně, já mám velký, jo vlastně já nemám, já to mám jinak. Tak a zlohnis, škoda, že není tady, že bych oslabil ty jednotky aspoň. Tam nedojdeš, co? Tak pojď sem. No tak jdeme do protiútoku. Pyrhovo vítězství. Jak vypadá to sídlo? To za prvý. Oh, my budeme bojovat na tom vlastně. OK. Ztráty vyšší. Ale nepřijdeme v žádný regiment. Takže já to vyřeším automaticky. Skulls for the Skull Throne. Výborně, my potřebujeme Kornovi lepky hodně, abychom měli tu levou ruku.
abychom měli ten set. To je super. To je paráda. 8000, to jsou téměř všechny peníze, které máme, ale zajistí nám to ještě větší posádku a zajistí nám to pak další sloty. Tak jo, to postavíme. Ty skavení se tady množí, to je hrozný, to musíme tu havět nějak zredukovat tam. Skavení se nám tady přemnožujou. Mě začíná trošku jako... Musíme nasadit nějaký pastičky. Položíme tady... Ledový dvůr. Počkej, teď ledový dvůr už tam byl. Oni už získali duši, Takataj. Jo, oni ty ostatní jsou jinak dělaný. Ne, mě zajímalo, jak je dělaná ta Kornova. Protože to má docela rychle, to získal. Za... Oni tam vstoupili, co, tak 3 kola po objevení, takže tak za 4, za 5 kol to získal. Co je tohle za armády? Esling. Co tady dělají dvě a tyhle cti, to jsou Sarlové. Jo, těšil ses na to. Víš, s kým mluvíš, kámo? Že mě chceš trhat na kusy? Stají se zhoršujou, okej. Tady bych nejradši udělal nějaký pořádek mezi tou Norskou a zmastil je všechny na jednu hromadu a zabral to tady celý a až pak se chystal na nějaký duše, ale oni mi tady otravují. Tyhle, ty jsou... Slaneš tady dobývá našeho spojence. Tak zabijeme tohohle joudu. Neúspěch. To se mi nechce líbit, kamaráde. Tak, přejdeme do dalšího. 25 tisíc, opět kruh tělesnosti, ale to je něco jiného. To nám dává 20, plus 20 vztahy se všema frakcemi. Se všemi frakcemi na 20 kol a 200 vládnutí. Musíme pokračovat. Au, tady je hnedka armáda. A ta na nás zaútočí. Pozor, je dobrý, takový tip, nevstupujte, nevstupujte skrz ty portály v pochodovém postavení, protože nevíte, protože vy to nevidíte, že jo, o portál, nebo o kruchníč, jestli se tam náhodou není armáda, tady je armáda a dost pravděpodobně na nás zaútočí, takže kdybychom měli pochodový postavení, tak nám to zamává, že jo, s vitalitou. A nemůžeme ustoupit a tak dále. Takže do samotného portálu nevstupujte v pochodovém postavení. Tady to bude zajímavý asi. No, zaútočí na nás, když jsou ve slabším, nebo když mají slabší armádu, to nevím. Zase je to chaos, jsme na jejich území, možná by na nás zautočili jenom jen tak ze srandy. Ale asi ne. Slanešovi svůdci získali duši. Svrap byl zničen? Wow. Slanešovi získali cínče, ok. Tady je problém, že by sem nedojdeme. A další brána je až na druhé straně, takže musíme jít. Dojdeme tam? Ne, takový žíbíček, si děláš srandu. Ne, jde to, super, fuj, už jsem se lekl. To by bylo kolo navíc. 30 000 kruh nadřazenosti, to znamená na 5 kol plus 4 zkušenosti při navrbování pro všechny armády. Počkej, to je, jo, to je kruh nadřazenosti. Hodnost jednotky pro všechny jednotky v tomto vojsku. Ne, jdeme dál. A tady je armáda, ta na nás možná zaútočí. My to máme nejblíž sem, takže teoreticky budeme muset přes tu armádu, ale já se nechci oslabovat. Tak, Zlohnis. Oni to teda dobili, ta černá strž, oni to dobili společně s tím, a oni mají spojenec? Nemají. Ty spojenecké armády tady fungují nějak podivně, musím říct. Nevím teda jako... Kritický úspěch, hezké.
nevím. Šířit vládnutí necháme takhle, zatím útok na jednotky, budeme brzo asi útočit na nějaké jednotky. Nevím teda jako, jak to úplně funguje, no, v tomhle ohledu, protože i nespojenecké armády se můžou podporovat. Funguje jako posily, to je strašně divný. No, uvidíme. Tohle je taky taková odklikávačka, ale snažíme se tam rychle projít u toho Slaneše, nemáme nic jiného na práci. Možná bych to mohl nechat mimo komentář a vystřihnout. Jak jako poslední tady vábení Slanešovo je 100 000 prostě. 100 000. 100 000 peněz. My jdeme dál, ale. My jdeme dál. A teď je otázka, ale co budu dělat, protože teď je bitva a tohle video není dostatečně, do tohle videa se to nevleze, no a uvidíme. Tak dáme to, jo, náš příští kolo vlastně, ok, dobrý. A myslím, že to jde rovnou, ok, tak nic. Takže tak, já jsem všude všechno udělal, dobrý. Jdeme. Tady nám postupuje cínč. Uvidím já jeho nějak ty jednotky, on to masakruje. Já jsem se vyhl zatím všem armádám. Cínč. Vždycky potom začátku kola se to seká ta hra jako hodně. Cínč postupuje strašně bez problémů, tak to je masakr. Kata je kde? Kata to vzdala nebo je tady někde? Na Kyslev tady byl, ledový dvůr, ten to vzdal, ok. Zlatozub to vzdal. Kataj a Slanešovi svůdci získali Korna a Cínče a Nurglovi morotvůrci jsou u Nurgla. Dobrá, no tak pojďme na to tady. My máme hrdinské vítězství. My, počkej, my jsme získali posily? What? Říše krve posily? OK. I guess. To nemá smysl bojovat tohle, ale v tom případě. To je absolutně jako hloupé to bojovat. Což je škoda, já jsem vám to chtěl ukázat, ale já to bojovat nebudu. Tři čtvrtě hodiny. Kurňa. Na streamu je to. Jsme to bojovali. Voda ta hra samotná, ten Warhammer, oni to navrhli tak blbě ty bitvy. Tady neměla být možnost automatického rozhodnutí, to musí zrušit. Protože ono je to výhodnější to udělat automaticky, je to lepší. A ty bitvy jako mají zajímavý koncept. Vy to máte rozdělené do třech fází. Tady jedna fáze, tady druhá fáze, tady třetí fáze. V každé fázi, v každé té zóně, ono to je uzavřený, tyhle ty průchody, v každé té zóně se vždycky nachází nějaká menší armáda Slanešova. Vy ji porazíte a pak máte minutu, asi nebo půl minuty, nebo co to je, na rozmístění svých jednotek a na vybudování obrany, protože tam můžete budovat obranu pomocí pomocí těch zásob, takže můžete stavit věže a zdi a takové věci. No a postupně na vás ze všech možných směrů útočí další Slanešova armáda. Jakmile porazíte, otevře se vám další zóna, jdete dál a opakujete to stejný a zase a opakujete to stejný a zase. Za ty zásoby, kromě obrany, můžete kupovat i další dodateční jednotky, jo? Zajímavý ovšem je, že když jsem to hrál za ogry, tak já jsem neměl žádnou druhou armádu, která by mi přišla jako na pomoc. Já jsem si mohl koupit jednotky, ano, mohl jsem si v první fázi koupit asi, já nevím, 5 dalších regimentů, v další fázi dalších asi, já nevím, 12 regimentů a tady, jo? Ale... Sorry, tohle... Já... Hrajeme Warhammer 3, hrajeme hru, hrajeme ji tak, jak tvůrci zamýšleli. Zvláštní tohle, hodně zvláštní. Vidíte, kolik těch armád tam bylo? Oni jsou relativně slabí ty jednotky, nemají tam nic zásadního, ale i hodně, máte na to málo času, je to hektický a je to nadlouho. A upřímně, myslím, že většina z vás, co to hrajete, to řešíte taky automaticky. Je dobrý si to vyzkoušet asi.
ale nemá smysl to dělat po každý, mi přijde. Je to hloupost to... možná jste sami proti sobě, asi, když to budete bojovat. Je fajn si to vyzkoušet, ale já jsem si to vyzkoušel na streamu. Na podruhy bych už do toho asi nešel, když bych nemusel. They will combine into a single light, revealing a shadow path to the Forge of Souls. Then Urson will be within our reach. But what's this? The tome consumes the soul's energy, reaching across time, revealing secrets. Odhaluje tajemství. Takže to je takový trošku špatný design, mi přijde. It was the old one. Z jejich strany, skryté assembly. Flowing forth from a realm of chaos. So came the demons. They hunted the mortals. Feeding nice souls. Yet one of their prey betrayed his kin and embraced the gods of chaos. They gifted him demonhood, and he became the first demon prince, Bellacor. He clawed at the world, scarred it with his armies, reveling in the bloodshed. Those who seek power will always want more, and Bellacor's lust was the greatest of all. Gods of Chaos, have I not fed you souls? Have I not given you the world? Give me more power. Answer me! The four gods punished the demon prince for his arrogance. They took everything. His armies, his power, his form. Cursed to roam the world as a shadow amongst the shadows, powerless for eternity. Damn the gods! Bellacor has spent millennia planning his revenge on the Chaos Gods. What twisted scheme has his dark mind constructed? Úkol byl úspěšně splněn. Krásný, takže jsme získali duši. Ventured into the realm of chaos. The Tome of Fates thrums with the power of the twisted soul trapped in its pages. To reach the Forge of Souls, we require three more. We are not the only ones who seek the dying god. They employ their own methods to cross the veil into the realm of chaos. We must act with haste. Musíme dát rychle. Je škoda, že to je takový strašně... Vlastně, když bych to zhrnul, tu kampaň, tak na tu dominanci nemá smysl hrát ani, protože vy potřebujete zničit následující frakce. Takhle, vy je nemusíte zničit jako vy. Oni musí být zničený, prostě jedno, jestli je zničíte vy nebo někdo jiný. Ale další je ovládí 50 provincií. To je už jako trošku jiná sranda. Jasně, pomocí vojenského spojenectví, takže když jste kámoš třeba s někým, kdo má obrovský území, tak o to je to starší. Ovšem, furt je to 50 provincií a třeba jako démoni nebo jako chaos úplně moc dobře s nikým nevycházíte, že jo? Ta diplomacie není zas tak úžasná. Takže nejpravděpodobnější dohrát tu hru dřív pomocí těch duší. Minimálně počítač to určitě dohraje dřív. Kdybyste se vysnažili o tohle, tak počítač to dohraje asi dřív jako tohle. No, ale tahle ta kampaň, ten zisk duší, to je takový závod v podstatě.
závod, kdy vy závodíte jako paralelně, jo, vedle sebe, aniž byste se nějak extrémně aniž byste měli nějaký extra jako možnosti se asi jako to je medvěd. Nějak si v tom bránit navzájem. Jako asi potom po dalších X třeba u té třetí, čtvrtý duše možná už to bude lepší, protože už budete jako víc rozlezlí, tak to je asi to bude asi zajímavější pak. Teď upřímně nevím, no. Teď uvidíme, jak to bude pokračovat dál. Půjdeme sem. My jsme teda vylezli, já potřebuji doplnit stavy. Zalezeme do města, teď se doplníme víc. 20. úroveň. A co si zvolíme? Dva bodíky. Tak, u Janka za chaosu by byla zajímavá. Úcta severu, má smysl, jo, ještě jejich jako diplomacii nějak, sválečníky chaosu, démony chaosu, bestiemi norskou. By teoreticky šlo nějak využít možná. Si říkám, co? Nešlo. A možná bychom mohli taky jít už do dalších těch, tak zlákat náklad na verbování jednotek. Šance na hrdiny na úspěch, to nic, Slanešovy démonky. To za stolik, má smysl jako jet tyhle ty věci, nebo je to vyloženě pro Slaneše ty věci tady? Jsou tady i obecní věci, nejenom pro Slaneše. Ale otázka, jestli tam má smysl ředit ty vaše body. Uděláme to takhle, máme novou hlavu. Tam nemáme nic novýho, teda máme jako novýho, ale nechci tam nic novýho. Máme nový tělo i. Je novýho tady tohle to. Tam máme levou ruku a tělo vesmírný. Ale to je zajímavé. Minus 5 bonů za čelní útok, minus 12 útok zblízka, to není zajímavé. Křídla. Mi nelíbí ta křídla a tahle křídla se mi taky nelíbí. Levá ruka, na levou ruku tam máme, tam sbíráme ten set, ještě potřebujeme teda ty těžké rukavice. Pravou ruku, tak to jsem zvědavý, jaký to bude. Asi to nebude zas tak úžasný zázrak, ale tak když už máme set, tak to bude fajn. Gigantická obouruční sekera. Síla zbraně je lepší. Ale nižší velení, nižší útok zblízka, nižší bodů za čelní útok, ten palcát se mi prostě líbí. Necháme si to zatím takhle, doplníme jednotky, jo, ještě tenhle Jouda může, ten má taky dva bodíky, to je krásný, tak to ti dám plný tohle 100. Počkej, nemáš ještě tady nahoře něco zajímavého, krvavý trůn? Ten kolos bude asi lepší. Možná uvidíme výcvik. Necháme to takhle. Tak, výbor. Delně nějaký drobný penízky jsme získali. Tady můžeme vylepšit to sídlo. Tím to asi hasne zatím, co se v peněz týče. S vyhnanci Korna my máme docela dobrý vztahy, ale nic jiného dělat nemůžeme, tak to vezmeme rovnou při rychlou dohodu. Přes rychlou dohodu, jestli to... Hele, co to je? Vojenské spojenosti s Björlingama. Výborně, Björlingové jsou... To jsou tihle. OK. Proč? Ne. Always ready for a headbutting contest. Dejte mi prachy. Díky. Díky. Tak. Nějaký penízky jsme z nich vydindali. No a pak zautočíme tady na tohle sto. No. A. Jaká je tam obrana? Nic moc, ale útočit se mi do toho nechce, tyjo. No, on tam má jízdu. Ta jízda je v obraně relativně slabá, nebo blbá, blbě si tam s ní člověk... blbě člověk využije naplno nějak. Dobrá, to bude asi, ještě dáme, odklikneme kolo, ať nezačínáme zase odklikáváním kola.
Takže jsme získali jednu duši, to je fajn. Teď budeme získávat, teď počkáme x kol, já nevím, kolik je to přesně kol, ale než se zase otevře další a mi se byla úspěšná, výborně. Můžeme my? Nebo nemůžeme my? Nemůžeme, nám se to schová, já jsem si říkal, jestli můžeme v rámci jednoho zjevení portálu vzít více duší, ale myslím, že ne, myslím, že to nejde. Takže takhle a tady bude útok, my můžeme útočit na vojáky, útok na jednotky, hele, úkladná vražda, on tam má hrdinu normálně, to je kecej, poprvý vidím armádu s hrdinou nějakou. Já ještě doplňuji jednotky, ještě je potřeba tady chvilku setrvat a ho zabijeme. Úkladná vražda, úspěch, dáme bodík do útok na jednotky a příští kolo zautočíme na jednotky, takže to by mohlo být dobrý. No ale tohle bude pro dnešek všechno, já vám tak děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 3 a z našeho let's play za prince démonů, tady jsme postavili tohle, to je krásný. Já počkám s penězma na vylepšení tohodle asi a možná tady něco postavíme novýho, ale uvidíme v příští epizodě. Pro dnešek skutečně vše a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.